děláš, ty vole? Ty vole. To má jak půlka. To má jak na chatě někde, nějaký. Co blbý, že to fakt nic neuvidíš, kámo. Nikdo otevřel dveře, ale nejsou vidět. No, to je lepší. Tak co, Svoby, kde pak jsme? Na chatě. Ano. To se chystá. Ano. To, že zatopíme, děláme venku heň, víš. Ano. A uděláme nějaký to papu. Ano. Tady nám stane motorka. Ano. No, až to je teda dobrá, ano. Ano. Motorka teda není vidět. Ano, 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 ano. Jdeme dělat masíčko. One eternity later. Na zdraví. Dobrá. No, tak jsem to celý posral. Co to je? Je to dobrý, ale ty vole, to jsou flákance jak... Říkal, trošku větviček, ale já mu nesu strom, tak... Ač. Snad bude spokojený teda. Vyvrátím tady za chvilku, more, všechno, co tady má. The next day. Takže co teď jdeme dělat, Svobínu? Teď jdeme přemontovat zadní kolo na tuhle svině. Tak jo. Tak jo. Tak jo. Kdy? Hned. Kdo? My dva. Proč? Protože. Teď. Jo. Tak jo. Vypíčenost. Ale pojďme. Zaber trošku. Ale ona, jak je to kolo sekný, vole, je to úplně